Neděle. Dobrý večer. Můžu si sednout? Jako já jsem delegát. Tak jsme se teď zasmáli, že? A teď trošičku zvážnější jamky. Jo? Jo? Protože my nejsme tak jako hloupí, jo? Taky máme nějaké ty materiály, taky máme štěnice odposlechy svoje, jo? Jsme si tady odposlechli a ty dva kašpárky, ty herce, protagonisty, Štrtníčka a Lábusa, jo? Pozor na to, jo? Máme taky jako zastenotypistované všecko, jo? Zaznamenané všecko. Takže první záznam je z 30. března v 11 hodin, odpol, jo. A no to se vůbec nedá číst, je sama piča. To je hrozný. Dobrá, pojďme do toho. 30. březen, 11 hodin odpol, Štrtníček. Poslouchejte. Nazdar Jiříku, kamaráde, můžeš mluvit? Ono je tam sice kamaráde, ale já tam cítím pičo. Jako v podtextu, chápete, jo? Jestli rozumíte. Dál. Lábus. To víš, ty vole, je čistý vzduch, jo? Zase no, tam on vole, ale zase tam to cítí takové to pičo. Jo? Čtvrtníček. Dacan. Pojď sem, ty vole, loď se potápí, všecko je v prdeli, divadlo jde do vole prdele, tak něco vyvedeme, Jiříku, co? Divadlo jde do prdele znamená jako do píče. Jo. Něco vyvedeme, Jiříku, vymrdnem něco, co ty, Jiříku, mrtko, jo? Lábus. To si píš, ty vole, píčo. Já už z toho taky nemůžu. Minulý týden diváci byli na hovno. Diváci. Vy se tady řechtáte a oni vám v šatně říkají mutanti, jo? Takže minule byli teda mutanti, že jsem z toho stříkal volej, myslel chcal krev, jo? Ty vole, potažmo pičo, je to řehole, za ty prachy, to je vojeb, to je jasné, tady nemusíme nic vysvětlovat, piča, co u vás, je to taky v prde. Jo, no a vy normálně hrajte, však jste za to zaplacení, ne? Dirigente, vole, nikdo vám hlavu neutrhne, vole. Dejte se do toho, šmidlikáči, vole. To si píš, kamaráde, samá německá hra, jako fašistická hra, ty vole, pičo, jestli mi rozumíš, hrajou to nahoru dolů, od jebu k jebu, pičou ke zdi, jeden by se z toho obtáhnul. Já to viděl, jak jste hráli v Teplicách, jako v těch Buzerantovicách. Ty vole, potažmo, pičo, to byly nervy, to byly cukatury, tomu vůbec nepřipomínej. A jak ten váš manšaft v té Y, vole, to tam samá operetka jako píčovinky a Big B dokolo toho, jo. Je čas něco vymyslet, draku. Takže jako pozor na to. Je tady druhá strana, jako já a moja partička. Máme ty štěnice, všechno máme vychytaný, jako jo. Pozor na to, jo. My nejsme blbí, my to máme jako poskládané v té palici, jak to domino. Stačí jebnout do té jedné kostky a hned nám to dojde, jo.